Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Doba je zvláštní, plná změn a proměnných. Václav Cílek je geolog, nositel řady ocenění za eseje a úvahy o světě. Pro někoho je vizionářem, podle jiných lidí straší, ale vím, že během covidu mu také někteří vyčítali, že je příliš optimistický. Tedy Václav je muž, který rozhodně vyvolává debaty, a to je moc dobře. Tentokrát jsem za ním přijel, abych si poslechl jeho vlastní, subjektivní pohled na současnost. V čem to vlastně žijeme? Každý like potěší, kdo chcete mít informace o dalších rozhovorech, klikněte na odběr mého kanálu, bude mi ctí. Když budete mít zájem poslechnout si i bonus, kde zazní Cílkovy rady, jak se nezbláznit, pojďte na herohero.co/Petr Horký. Toto je Houseboat Petra Horkého, vítejte na palubě. Mám rád a vážím si toho, když přijedu sem na chalupu k Václavu Cílkovi a můžeme spolu hovořit. Já děkuji za další přijetí. Ahoj. Děkuju za chleba, jo, protože jak to mám do krámu těch 5 kilometrů a nemám auto, tak to je vždycky pro mě vítaná věc. Já děkuji za kafe, na které se tady vždycky těším. Já doufám, že se tě nedotknu úvodem, který mám připravený, a že z něho bude zřejmá jako ta dobrá, jako, mám na mysli. Že já si myslím, že v každém společenství lidí, kdekoliv po světě, je určitá skupina stařešinů, ke kterým se chodí pro rozumy. A s nimi se nemusí třeba vždycky souhlasit, ale vždycky jejich pohled je nesmírně cenný a důležitý, kam člověka v úvahách posune. A já se s dovolením právě sem za tebou vždycky vydávám s tím pocitem, že jedu za tím stařešinou našeho rodu si popovídat. A není to o tvém věku, ale o tvých zkušenostech a o tvém pohledu na svět. Tak teď nevím, jestli jsem tě tím nenaštval tím úvodem. Ne, to je úplně v pohodě. Jo, Lasica a Satinský, když mluvili o tom Juraje Jánošíkovi, že jo, tak říkali, že chudým bral. Teda bohatým bral a chudým dával rady teda. Jo. Takže to je takové jako, jo. Tak ale soudě podle tohoto kraje, tak úplným, jako z tohoto prostoru, tak úplně jako zlatem vykládané to tu není, ale mě tady to dřevo je vlastně i příjemnější. Spousta lidí mudruje nad tím, co se to děje za divnou dobu po tom covidu a jak to je. A já, když jsme chystali tohleto natáčení, tak jsem ti říkal, že něco, o co se právě teď pokoušíme, že se snažím zpomalit svůj život, který mám pocit, že po covidu se rozběhl úplně jako o zlom krk. Zažíváš podobný pocit? Máš pocit, že ten svět jakoby se snaží dohnat, nebo ta společnost, nebo my se snažíme jakoby dohnat to, co nám za ty 2 roky toho pozastavení jakoby uteklo domněle? Já to stručně zrekapituluju a budu to říkat tak, jak si to myslím, a nebudu hledat diplomatická slova. Když začal covid, tak jsem relativně v pohodě odjel na chalupu. Prožíval jsem jako dobu jako těžkou, že pochopitelně, a bál jsem se. Tím, jak jsem dělal ty knížky o těch preperech a tak, takže jsem byl tak jako víceméně jako připravený. To znamená, z jednoho režimu jsem plynule přešel do jiného režimu. Věděl jsem, že je dobrý držet informační detox, jo, moc jako nemít hlavně závislost na špatné zprávy. To je věc, kterou já si uvědomuji až v poslední době totiž, a to je psychologicky. Ukazuje se, že když máš takový polodepresivní stavy, tak tě špatná zpráva uklidní. V tom okamžiku jako nějaký antidepresivum, a v zápětí tě rozhodí třeba večer. Jo. To znamená, lidi pak vyhledávají ty špatné zprávy, které je stahují doopravdy do temné bažiny, ze které pak už není vidět světla. Teda. Jo. A zároveň, když jsi tady, jako na té chalupě, tak se vlastně nic neděje. Tráva roste, jo, jako ptáci zpívají, teď už je na podzim, teď už nespívají. Netopíři mě v noci budí ve spaní, protože lítají k nám, teda domů, chytají komáry, což je docela jako fajn. Nic, abych se jako nerozpovídal. To znamená, já jsem najel na pracovní režim. Měl jsem pocit, jo, to je to přísloví, jak čerti chodí po těch skupinách, že covidem to nezačíná, teda začíná, ale nekončí teda. A to z toho důvodu, že jsem si na samém začátku řekl, že ten covid je tady proto, aby se něco změnilo, aby se něco dělo teda. A aby se něco změnilo, že to musí trvat poměrně dlouhou dobu, že to nemá být teda katastrofa hollywoodského typu, ale že to bude běh jako na dlouhou vzdálenost. Jo? Takže když ten covid pak a tak dále začal zpomalovat a přicházely vlny za vlnou, že jo, tak do toho vlastně přišla Ukrajina. To je věc, kterou já prožívám doteďka jako velmi těžce, protože prostě si přeju, aby to dobře dopadlo. Ale na druhou stranu
vidíme prostě vznik nebo zrod prostě nového ukrajinského národa. Jo? A vnímáme teďka, že do té ruské společnosti byl vražen nějaký klín jako po revoluci 1905 a že to bude v ruské společnosti fungovat dál. Takže během dalších 10 let pravděpodobně nastanou nějaký velký změny, které já víceméně vnímám pozitivně prostě v Rusku samotném. Promiň, no. Ještě se nadechoval, já jsem tě přerušil. No nic, do toho přišla energetická krize, jenže tu my jsme předpokládali vlastně už dávno předtím, před několika rokama, v souvislosti s německým odstavením teda jádra. Jo, já jsem sesal, že energie bude tak o 30-40% dražší. Kolegové říkali, že může být na trojnásobku. To znamená, energetická krize, její fakt mě tak jako úplně nezaskočil, ale nepočítal jsem s tím, jako jo, s covidem jsem nepočítal, s Ukrajinou a tak dále prostě. Jo, to je všechno spíš jenom v rámci toho, že člověk na něco čeká, jo, na nějakou změnu a ta teda vlastně přišla. Takže já tu současnou chvíli vnímám jako transformaci společnosti. Myslím si, že na podzim nebo na jaře padne vláda. Si myslím teda od zimy už jako, jo, díky právě souběhu energetiky, cen a inflací a potravin a všeho možného teda. Jo, a taky proto, že ta vláda sice vypadá slušně, ale to, co předvádí, je pro mě nějaká paralýza vlastně taková, jo, že se jako vlastně jako, že se neřešejí z mýho pohledu ty kořeny těch věcí, což je vlastně hodně jako složitý. Ta nemoc samotná, že se řešejí ty příznaky, komu dám 3000 a komu dám 5000, když to teda takhle řeknu. Očekávám, že pak může přijít ještě vláda o dost horší teda, jo, a že nastane krize, transformační krize, která podle mýho názoru bude 5 až 10 letá. Jo, tohleto číslo je vysucený z prstu, pochopitelně, jo, ale souvisí to s tím, že než uděláš dobrou energetickou infrastrukturu, tak to trvá od 3 do 5 let, takový ten úplný jako základ. Jo? A souvisí to hlavně s tím pocitem, že už stejně tahle civilizace měla problémy jít dál. To znamená, že se musí zastavit. Ona ještě chvíli předtím, než se zastaví, tak horečně pobíhá, jako my teďka všichni. To je to zrychlení, ano, ten čas to, o zlomkrk. To je ano, to je to zrychlení před tím velkým zpomalením teda. Jo, takhle oklikou jsem se vlastně k tomu prostě vrátil a že nás budou čekat vlastně nějaký nový podmínky a ty nový podmínky já spíš vnímám z dlouhodobého hlediska, co se děje s lesem, co se děje s půdou a co se děje s vodou. Má moc děkuji za tón, jaký jsi přijal ode mě, nebo o jaký jsem já usiloval. Já jsem vlastně si sem přijel, já si moc vážím tvé vědecké erudice, tvého vědeckého díla, ale dneska opravdu chci od tebe slyšet. Já si myslím, mně připadá, já mám dojem, já jsem se rozhodl. Vloženě pohled muže Václava Cílka na to, co se s tím světem děje a jak k tomu přistupovat. A přesně to, co říkáš, jsou věci, na které jsem velmi zvědav a které chci slyšet. Já si vyzobnu jednu věc z toho, co jsi říkal. Zjevení ukrajinského národa. To mně přijde, že je vůbec v evropském prostoru obrovská událost. Že si myslím, že hromada lidí, pokud se nepráskla do čela, tak se to děje třeba, jako, aniž by si to uvědomili. Najednou tady je jako spousta dospělých chlapů, kteří řeknou, já jdu bojovat za svoji zem. To mně přijde, že až byla jako slušnost v Čechách říct takový, no co, já bych do války teda za Česko, jako kde se tak krade a všichni jsou jako a blá, blá, blá. To bych nikdy nešel. A teď najednou se tady někde fakt zjeví národní hrdost. Nevím, kolik dalších evropských zemí by takhle ukázalo, jakože fakt má smysl položit život za něco tak abstraktního, jako jako národ a stát a tak. Je to mladý národ. Poprvé po dlouhé době má šanci skutečně definovat sám sebe, vzít svůj osud do vlastních rukou. Poprvé v životě má možnost pochopit, co je spojuje s Ruskem a co je od toho Ruska odděluje. Jo, to je jako hodně důležitý. Ty lidi, kteří tam jsou v pozici českých legionářů, i když těch padlo málo a ty boje byly v podstatě nicotný teda. Proti tomuhle, ano. Jo, a kdyby žil Alfons Mucha, tak by zabalil by prostě volejový barvy a odjel by do Kyjeva a udělal by další doslovanský epopeje. Jo. Běží mi hlavou skrz hrdinné okamžiky. Mytologie národa se tvoří. Napadají mi nějaké polské příběhy a v našich příbězích mě napadají ti legionáři. A napadá mě tolikrát debatovaný atentát na Heydricha a
pak už těch jako velkých mytologických hrdinských událostí u nás moc možná nemáme, tak možná i ta účast třeba na tom, aspoň mentální nebo nějakou vzdálenou pomocí na tom ukrajinském konfliktu i nám pomáhá, aniž bychom si to třeba zatím uvědomovali, definovat si, co ještě zkousneme a co už ne. Kde jsou nějaké hranice, kde něco lze akceptovat a kde něco nejde. A že, a teď se oklikou vracím k té době, co to teda je za dobu, a že možná tím nás ta doba tak jako pomalu vede k tomu, abychom se začali se zpátky vzpomínat na to, že člověk jako osobnost je taky definován tím, jak stojí hodnotově, názorově a svými činy. Co myslíš? Ten ukrajinský konflikt má možná jeden z největších dopadů, kromě Ukrajinců samotných a Rusů, na Německo. Jo, Dušan Třeštík o Německu mluvil jako o nejméně vyzrálém evropském národu. Mm-hmm. Protože oni se spojili z těch státečků 1871, první světová válka, trauma, druhý světová válka, rozdělení, že jo, sjednocení, trauma ze sjednocení a podobně. Jo. Jo, to znamená, to je doopravdy jako, jako národ, který neměl čas jako dozrát. Ty národy, které vznikají, většinou platí cenu krve teda. Jo? Jaká je cena krve pro český národ? Já myslím, že to je husitská revolta, že to jsou husitské války. To znamená, že my jsme tu cenu té krve prostě zaplatili před těmi 600 lety prostě. Jo? Když, to by bylo asi další právě povídání. Jestli by to nechtělo revizi té doby a nějaký jako někdy si přečíst, jako jak to teda chápat, protože jsou takové ty prameny striktně proti, když to byla anarchie, to byli v podstatě teroristi středověku, po ten druhý extrém ne. Předběhli celou Evropu v tom, že hledali spravedlnost a sociální rovnost. A teď mezi tím si člověk má vybrat, že na tom se definovala naše identita. Já jsem teďka dával s kolektivem autorů dohromady knížku o Blaníku a je tam kapitola o chození na posvátné hory. A ono to vlastně dost začíná u těch husitů. Ukázalo se, že ne. Že to začíná někdy v roce 1000 nebo Bůh ví kdy a že se to táhne až do 18. století s tajnýma poutěma evangelíku do kopců teda a do lesů teda. To znamená, že to je proces trvající několik staletí. Ale když si vezmeš, na jaký hory oni chodili, tak nebyly to žádný hory, byly to většinou plochý návrší s velkým výhledem do krajiny. Já to znamená, jako by byly někde na rozhledně. To je hodně důležitý. Burkovák, výhled na Písecký hory. Beránek, nádherný výhled na Blanicko právě. Mandava neboli Křížky. To je úžasný místo, který jsem neznal. Teda. Jo. Tak to a teď jsem se chytil. Ty první dva jsem neznal a Mandavu znám. Tak. S pohledem do Pražské kotliny. Že jo? Výborný. No, takže tam jako cítíš tu, zároveň tu estetiku té krajiny, tu spjatost vlastně s tou zemí. A když se podíváš do dobových kronik, tak právě na té Mandavě, na těch Křížkách, bylo poslední mírný setkání husitů. A stojí psáno v nějakých letopisech, že nějaký mládenec, kterému bylo líto, že ty lidi pošlapali pole těch místních sedláků, tak obešel ty poutníky vlastně na tu horu a vybral peníze, aby ty sedláky mohl odškodnit. Tohle je ten kořen toho husitského hnutí. A pak, jo, pak aristokracie útočí, vodní útočí, najmou žoldáky, dopadne to jako vždycky nějakýma zvěrstvama, jo, a podobně. Takže možná pro mě ty kořeny jsou v tom chození na hory, ale o tom skorem nic nevíme, protože tam ještě nechodili ty, pak ty kněží, kteří zaznamenávali tu historii. Jako, ano, ale to je jako, jako složitá věc. Teda. Ale tím chci říct možná ještě něco jako dalšího. Jo, pak druhá cena krve byla 30letá válka, ale to je už konflikt jako středoevropský, jako obecně jako velký. A i téma obecně potom u nás interpretace období po 30leté válce, mnohdy ideologizované, tam si myslím, že taky by byl velký prostor pro nějaké očištění, co se skutečně dělo a snímat pak každý z nás naloží po svém. Jo, jo, jo. Ale za té 30leté války a po ní vzniká úplně úžasná barokní hudba. A ta hudba je často velmi radostná teda, jo? Velmi taková jako dojímavá až. Takže vidíš, že tam je nějaký úplně prostě jako jiný proud. A teďka já ti udělám střih, který nečekáš, jo? Někdy, já nevím, před měsícem a něco jsem měl do Bratislavy, protože jsem měl napsat nějaký text k obrazům Erika Bindera, to je slovenský výtvarník, který středního věku a je takový bezvadný, jsou takový grafity všelijaký,
Jo? Ale on má poměrně významného, nebo měl poměrně významného tibetského učitele. A já jsem se s ním před nějakou dobou už tak jako víceméně omylem začal bavit o již zemřelém mnichovi Trungpovi, který hodně ovlivnil americký beatníky a Garyho Snydera a tyhle ty lidi prostě. Jo? A ukázalo se, že on ho velmi dobře zná a studuje. A tenhle ten Trungpa, který taky mě hodně ovlivnil, tak on má knížku, která se jmenuje Vizuální dharma. Mm-hmm. Vizuální je prostě ten obraz, dejme tomu, a ta dharma je něco jako, co se děje ve světě, nebo jaký je takovej pravzor světa, jo? A jak díky tomu, že ty lidi znají ten pravzor toho světa, tak můžou líp žít teda. Jo? A ta vizuální dharma je taková, že třeba není agresivní. Jo? Má v sobě prostor. Má v sobě prázdnotu, která je tak jako šťavnatá. Něco se tam jako děje. Je to jako takový světlý světlo, který prozařuje ten svět nad tím různě barevnej prostě a promíchaný. Není teritoriální, že jo. Tak jsem si uvědomoval na těch věcech toho Erika Bindra, jak se tam tato vizuální dharma objevuje a jak je vlastně hrozně cený neagresivní vyjádření. Jo? Zajména v této době, kdy každý má z něčeho strach, mě nevýjímaje, jo? Takže prostě si hledáme nějaký nepřátelé a jsme vsteklí a zbavujeme se prostě všeho možného. Takže přijel jsem z Bratislavy a shodou okolností nějak druhý den jsem jel s Jiřím Černickým a jeho ženou Míšou do Vsetína na otevření florální katedrály. To znamená, on vysadil, není první na světě, kdo to udělal, ale on vysadil nebo nechal vysadit ze stromu vlastně kostel, který dorůstá. A teďka ty místní z toho měli takovou radost prostě, jo. Říkali, teď budeme dělat svatby, jo. A výhled prostě na Radhošť a na Kelčské javorní. Prostě krásný místo a hrozně pěkná, opět nekritická, jo, a neagresivní akce. Hned druhý den teda, protože někdy se mi takhle to nahromadí, jsem šel za Petrem Niklem, který zrovna nahrával nějakou hudbu teda s hráčem na didžeridu, Ondrou Smejkalem teda, a se zpěvákem Standou. Ten zpěvák Standa, to je německý ovčák, který tam měl vít, jako, jo, a oni nedokázali ho přimět k tomu vítí, jo. Takže tři významní umělci kolem něj se takhle seskupili a začali na něj vít, jo, a tak on se nakonec díval se nechápavě, co se děje, nakonec se teda chytil. Ale to, co je podstatné, je, že když jsem tam vlastně seděl a poslouchal tu hudbu, opět byla neagresivní, opět přinášela klid a přinášela nějakou jako kreativitu. Tak jsem jako říkal, to není náhoda, to vlastně během několika dnů jsem po třetí svědkem vlastně dharmový, nějakého dharmového působení, protože to, co se děje, je pozitivní, přináší radost, přináší prostě klid a mír. Petr Nikl maluje občas orchideje a není ani jemu, ani nám jasný, proč je jako maluje, že jo? Tak jsme se domluvili, že se na toho podíváme jako hloubějc. A já to řeknu vlastně hrozně zkráceně. Jo? U těch orchidejí, zejména u tořičů, je hrozně divná věc, že to je takový jako erotic city z druhohor. To znamená, přiletí hmyz, je nalákaný vůní nektaru. Přitom ty orchideje jsou podvodný, to znamená, oni ani ten nektar nikdy nedělají, jo? Prostě jenom dělají vůni. Jo. Jo? To zabarvení toho květu musí odpovídat tomu, aby se to hmyzu líbilo, na dálku teda. Jo? A dokonce, protože ten hmyz má jiný oči než my, tak ta orchidej si dává pozor, jedná se to zajímá tady u těch tropických orchidej, na to, aby se ten květ tomu opilovači prostě líbil. Teďka, když vletí dovnitř, ten pisk z těch, je takový jako přistávací plocha, tak tam vlastně najde něco jako nafukovací panu, to znamená, najde tam napodobeninu samičky. Jo? Teďka dochází k něčemu, co botanici popisují jako pseudokopulační pohyby, ještě jsou tam chloupky, které ho přesně jako navádějí. Při těch pohybech on utrhne políny, a to jsou takové skupiny hmyzu, které vypadají asi takhle teda, jo? Takový jako rohy teda. No. A takže udělá to, co má udělat, a s těma nalepenýma políněma letí na další orchideu. Teďka to načasování je tak důležitý, že to lepidlo po tom utržení
začíná degradovat a vysychat a ty polínie se takhle sklopí dopředu. Že jinak by je urval prostě jo, o další napodobeninu samičky, jo, ale takhle přesně ho navedou tam, kam má být. Teďka, co z toho vidíme? Jo? Zaprvé, že tahle takováhle věc těžko vzniká takovým těma běžnýma darwinovskýma mechanismama. Že darwinovská evoluce a sexuální výběr funguje, to víme, jo? To je jako jasný. Ale tady je ještě něco prostě navíc. Jo? Jako postupnou evolucí tohleto vlastně těžko jako vymyslíš. Dál ta kytka je chytřejší než ten hmyz, ale zároveň ta kytka se musela zároveň vyvinout s tím hmyzem, takže tam společný vývoj. Jo? Jak se bavíme, společný vývoj Evropy, jo? Nebo, jo? A tak dále. Jo? A ještě je tam ta další důležitá věc, je, že i ta malá orchidej má třeba 5 milionů semínek. A ty nemají skoro žádný živiny, takže ty musí padnout do půdy, která je připravená houbama. To znamená, vlastně to propojuje houby, hmyz, kytku, barvy, vůně, tvary, činnosti, správný načasování. Jo? A tohle to vysvětlit nějakým jako postupnou metodou, prostě zkouška, omyl, už dost dobře nejde. Jo? To znamená, co z toho vychází? Pro mě z toho vychází to, že existuje nějaký pole prostě tvořivosti. Jo? Jako je ta darma vizuální, jako to světlo, takže zároveň tohle pole nese tvořivost, jo? A že ta tvořivost člověka, toho umělce, je odvozená z této základní tvořivosti přírody. Teďka tohleto uvažování, ono takhle to může znít jako, já nevím, co jako akademicky, mě vlastně hodilo do nějakého velkého klidu. Jo, že je tady něco jako nad ten rozum, co tady vlastně funguje, co funguje furt. Jo, Roger Kailua, jeden z takových velkých teoretiků informelu 60. let, který sbíral i české knihy o umění a acháty prostě spod Krkonoší, tuhle tu tvořivost přírody dokonce vztahuje ke kamenům. Jo? A no, takže bez ohledu na to, co se teďka jako děje, jsem, já nevím, jak tohle to mám prostě jako popsat, jo? Nějaký optimismus se mě zmocnil. A teďka jsem si uvědomil další věc, že jo. Čím dál tím víc mladých lidí, ale to už je zase proces, který trvá několik let, předpokládá, že se budou mít hůř, než se měli jejich rodiče, nebo než se mají teďka, a nebo předpokládají, že dochází k nějakému kolapsu civilizace. Ale vlastně já jsem mezi tím potkal lidi, kteří mají nějaký smysl života. Jo? A ten smysl života neúplně záleží na tom, jestli se budu mít líp nebo hůř prostě, ale je to nějaké vyhledávání, jo. V baroku by to byl Bůh, jo. Teďka je to dharma, nebo je to základní kreativita, nebo Trungpa mluví o základní dobrotě, jo. Což je takový jako hezký výraz. Jo. A ty lidi, kteří se pohybují tímhletím směrem, aniž by mluvili o nějakých hodnotách nebo o něčem takovém, tak vlastně vstupují do nějakého pole smyslu, něčeho, co má jako význam, a výsledkem je vlastně velký uklidnění. Já se pokusím říct, jak to chápu, a prosím tě, oprav mě, když ta. Já to vnímám tak, že jestliže skutečně rozpoznám a niterně zacítím, myslím, že to nejsou řečičky, ale rozpoznám to tak, jak jsi teďka popisoval ty, že svět kolem mě má smysl, má nějaký vnitřní smysl, který třeba nemusím být schopen nahlédnout, ale vidím, že tu je, tak to mě vede k tomu, že si i v těžkých chvílích, které třeba teďka i jako proděláváme minimálně na úrovni nějakých obav a přemýšlení, člověk může říct, ono to, co se děje, je nějak třeba. A je tedy v pořádku, že se to děje. Netvrdím, že to pro mě bude dobře a snadné a triviální, ale je to správné. A jestliže budu schopen tu dobu nejistoty alespoň částečně naplnit něčím, co dává smysl, který jsem schopen nahlédnout, tedy vztahy, tvorba,
jak klidně pěstování jablek to může být. Prostě něco, v čem já jako jednotlivec spatřím smysl, pak to není chyba. Netvrdím, že to je řešení té situace, ale není to chyba. Říkám to takhle, jde to tím směrem, co jsi měl na mysli? Hele, asi jo, že mě se o tom taky blbě jako teoretizuje a mluví, ale ještě je tam jako podstatná věc, že by ta věc měla být jako zaměřená i dál do té komunity a do toho světa. Uh-huh. A teďka já budu pokračovat s těma barvama. Jo? Mezi první a druhou světovou válkou se rozvíjela škola německé biologie. Byl to zejména Adolf Portmann. A ty lidi dbali na to, jak věci vypadají, totiž jak zvířata vypadají. Jo? Tam jsou jako neuvěřitelné věci. Jo? Třeba, já nevím, Michelangelo Buonarroti, když navrhoval uniformy hradní stráže prostě do Vatikánu, tak je navrhoval v barvách sršňů, aby to bylo jako jasný. Jo? Nebo kombinace červený a černý, když natřeš červy, mouční červeně a černě, tak je prostě mladý bažanti vůbec nejedi. Jo? Ale ta červená a černá, to je na železničním přejezdu, jo? Ta černá krabička, ve které bliká červený světlo. Tam by mohlo vypadat úplně jiný světlo, krabička by mohla být zelená, že? Jo? A nepůsobila by to. Jo? A Portmana zajímalo vlastně, jak je možný, že když se překrývá peří, tady vlastně ono není vybarvený, a je vidět jenom jako to, co jako složitý vzor, který navíc musí být prospojovaný pro celý zvíře, že jo, je jenom vlastně v té viditelné části vlastně toho péra. A přitom třeba u těch kachen, u vodních kachen je to typický, že když je zabiješ a máš ty kosti, tak jenom specialista a často ani ten nepozná druh. Zatímco podle barvy toho peří to pozná malý dítě na 20 metrů vlastně. Jo, to znamená, je důležitý vlastně, jak ty věci vypadají. A po té druhé světové válce vlastně tenhle takový getovský filozofický německý způsob byl zavržený a přijeli jsme ten anglosaský způsob, že potřebujeme vidět, jak věci fungují, abychom je mohli ovládnout. Jo, v podstatě, a to se furt pohybujeme v západní civilizaci. To není žádná Asie, žádný rozeznávání a vidění v Japonsku, že jo, a tak dále, bychom k tomu byli mnohem blíž ke všem těmhle těm věcem. No, a takže Adolf Portmann přicházel na to, že v těch zvířatech, ale už, teda, že už ve zvířatech, ale taky v lidech, je, on tomu nazýval niternost. To znamená, nějak máš v sobě pořádek nebo něco takového, něco v sobě jako nosíš a přeješ si to vyjádřit na venek. Jo? A já se furt vracím, byť velkou oklikou teda, k tomu, co jsi říkal. A ta niternost se vyjádří třeba jako ta barva, nebo jako zpěv, nebo jako malba, nebo jako poezie. To už je jedno. Ale součástí té niternosti je, že ty ji sděluješ, že ty ji dáváš dál. Teda. No, a teďka zase změním jako perspektivu. Volal mi Hynek Beran, sekretář třetí Pačesovy komise, a říká, že jsme měli jako rozhovor na téma, co se děje vlastně jako se světem. Říká, hele, víš, ono je to možná tak, že vždycky jako v těch dějinách lidstva vznikaly nějaké hodnoty. Nějaký šlechtici postavil zámek, teda, jo, ale byl krásný a ty hodnoty nějak víceméně distribuoval dál. Ale že v této době my jsme to otočili. Tím způsobem, že parazitujeme na těch hodnotách. Mm-hmm. Jo, že v historickém středu města uděláš nějaký prostě něco neslýchaného, prostě obchodní centrum nebo prostě... Ústí nad Labem, kostel na dvorku mezi obchody, to máš třeba na mysli. No, nebo nemusí to být tak konkrétní, nebo tím zdržovat. Jo, ale jako, že vlastně ten prostor využiješ pro svůj cíl. To znamená, že dřív došlo k nějaký třeba blbý distribuci těch hodnot mezi další prostě lidi a teďka, že ta věc žije tak, že ty hodnoty se snažíš zpeněžit vlastně. Uh-huh. Jako pro sebe. Jako, no. A pro mě součást tohoto okamžiku západní civilizace prostě spočívá v tom, že kdyby tento proces měl dál pokračovat, tak to způsobí nějaký divný pominutí. Jo, zřídíme se sami do sebe. Jo. Ještě na to znova jako odpovím dál. A takže teďka to, co se děje, je korekce našeho chování. Jo? Ale přitom ta korekce, stejně jako ten déšť, dopadá na viníky, na některé viníky ani nedopadne, a naopak dopadá často na ty nevinný.
Po druhé světové válce se Johannes Urzedil, jeden z těch lidí z toho Kafkova okruhu, zabýval tím, proč končí civilizace, proč skončilo Rakousko-Uhersko. Uh-huh. Všichni se na to ptali. Jo, a on říká, ano, můžu najít mnoho dokladů, já nevím, politických, ekonomických, vojenských, proč to Rakousko skončilo, ale skončilo na nelásku. Nikomu nestálo za to, už prostě to, tu monarchii vlastně jako udržovat. Jo? A já si myslím, že my se právě ocitáme na tomhle tom rozmezí, že tu společnost, tu civilizaci, kterou jsme vytvořili tímhletím obráceným, prostě parazitujícím způsobem, tak, že by se stejně prostě zhroutila teda, jo? Protože by nám a nesroutila by se, že by přišli nějaký nájezdníci nebo prostě, ale že by nám nestálo za to tuhle tu civilizaci vlastně vůbec udržovat. Pan Toynbee, který se věnoval právě kolapsům civilizací, říkal, že civilizace vždycky končí na sebevraždu. Že civilizaci ještě nikdy nikdo nezabil. Že vždycky i těm válečným konfliktům a podobně předcházelo to, že ta civilizace vlastně vyžrala samu sebe. A tím zeslábla. Toyn bych bohužel psal vždycky knížky o 16 dílech, takže ono jako to není možné. Zachytit celý kontext každého myšlenky je velmi složité. Ano. Jo, takže já to od toho Urzedila mám to takovýmhle jako jednodušším způsobem. Já doufám, že bude zřejmá návaznost, co myslím tím, co teď chci říct, že v půlce října jdeme do kina konečně s dokončeným filmem o kolapsu civilizací a moje osobní cesta, na začátku to bylo, že chci říct, co jsem viděl v tom světě, ve kterém 25 let cestuju. Našli jsme se s Mirkem Bártou, začali jsme vyprávět společně, co on vybádal a co já jsem viděl. A teď se to strašně dlouho táhlo, už mělo být před dvouma rokama v kinech. Ale bylo pro mě osobně tam bylo důležité, že já jsem prodělával takovou jako linii nadšení, že to vzniká a že to pojmenovávám přes totální depresi, kdy jsem si říkal, všechno je do pytle, všechno skončí zle, ty hodnoty nefungují, lidi nevěří těm společnostem, tunelují ten systém. A já jsem teď v takové fázi, kdy si říkám, ale fakt to máme ve svých rukou, fakt se to děje a já mám pocit, že se to, a to už je takový můj jako evergreen, že mám pocit, že se to aspoň zatím děje vlastně velmi laskavě. Jo, to jo. Že no. To je takový jako jenom jako fakt, jako když někoho budím a vím, že vstát musíme, ale nemlátím mu činelama u ucha. Říkám, hele, fakt vstávej, fakt jako, hele, choroby, kašlete na to, nespojujete se jako věci, neděláte společný pokrok, tak vás to musí trošičku jako rozkašlat a zvýšit teplotu vám všem. A hold u toho nemálo lidí umře, ale furt je to dobrý, může to být mnohem horší. Hele, válka. A hodnota jako národ, jako přátelství, jako hodnoty, za které se postavím. Koukej na tu Ukrajinu. Zatím to je jenom tam, ale ono se to možná týká i nás. Ekonomika. Jo? Podívejte se na Srí Lanku. Tam to takhle jako roztáčeli pořád dokola. Jo. Ono se to trochu děje na celém zbytku světa. Teď ještě je často zastavit. A že furt dostáváme takové jako lehké budíčky. A jenom jde o to, jestli se vzbudíme jako včas. Ne, tak já myslím, že se budíme docela vlastně úspěšně. Mm-hmm. A celkově jako vnímám to, že když lidi říkají, jako, že je ten konec světa, tak je to konec toho zištního světa. Jo? A teďka nějakou mezistupněm se postupně propracováme do nějakého dalšího světa. A nevidím to, vidím to náročně, ale ne špatně. No, že to je konec světa, který nechcem. To je udělání prostoru světa, který si my už můžeme udělat zase jako víc svůj. A poslední věc k tomuto, já si myslím, že to s tím souvisí. Přijde mi, že po nějakém období, kdy byla ta euroamerická společnost hodně fascinovaná formou a ne tolik obsahem, když šlo o to generovat zisky, budovat firmy, toto všechno tam bylo, vnější efekt, tak teď přichází určitá fascinace obsahem, ale přijde mi, že ono to prostě nemůže být bez sebe, že takové to krásné hnutí, když člověk zacítí a když se zastaví, tak to všechno pochopí, nepochopí. Taky se musí vzdělat, jestli chce někde obstát, taky musí mít třeba fyzický fond, nebo prostě, že jenom ani jenom forma, ani jenom obsah, i když to bude cenná meditace nebo cenné usebrání se, si taky nevystačí. Že teď snad konečně bychom mohli přijít na to, jak to nějak spojit. To mají prepeci, mají vlastně takovou, jako řekl bych, zásadní poučku, že se musíš vzdělávat nebo kultivovat psychologicky, že přežívání je hodně o té psychologii. Ale k tomu musíš mít ty nezbytné věci, nebo to pomůže. To znamená, musíš jít oběma cestama. Jo, a to je ta cesta té vnitřní psychologie i té vnější budování vlastně třeba energetické infrastruktury.
Moc ti děkuju za tento až jako poetický rozhovor, který má ale jako velmi pěkný dopady. Když vidím ty knížky, nemohu se zbavit dojmu, že bych ten rozhovor mohl uzavřít tím, koukám, že pan Cílek měl taky o zlomkrk období, kde se hodně píše a vydává. Ono je to trošičku ještě jako jinak. Jo. Já jsem si časem uvědomil, že doopravdy jsme v krizi nebo v transformaci, že žádný velký slova nepomůžou. Mm-hmm. Že nepomůže žádný jeden návod prostě, ale že je zapotřebí mít dílčí návody. To mm-hmm. znamená, co dělat s řekou, aby mm-hmm. byla mm-hmm. k fungování. Jaká je situace s půdou, jo, a jaká bude budoucnost půdy. Nebo jsme tady dělali takovou tu skupinou velkou knížku vlastně o lese, se týká taky toho, jakým způsobem ten les budoucnosti vlastně mm-hmm. může vypadat, že jo, mm-hmm. a tohleto. Takže pro mě se vlastně celá tato, dobře, krizová nebo prostě transformační období spíš jako smrsklo na to vědět dílčí věci, jo. Ještě navíc s tou vodou i s tím lesem, každý les je jiný, jo. Takže ono tady není jednotné řešení, ale prostě najít aspoň některá prostě řešení pro tu novou budoucnost. Já to projdu. Nechám projet auto. Voda a krajina, kniha o životě s vodou a návratu k přirozené krajině. Jo, tohle jsou moje texty. Jsou tvoje, ano, to je scénář. Co jsem měl za témata? Tam je důležitý zadržování vody. Jo, takže jo. Pak tomu, když tak udělám brožurku. Mm-hmm. Jo, zadržování vody v krajině od pravěku do dneška. Mm-hmm. Jo. Půda a život civilizací, prosím tě, to není reklama, jako jo, na ty knížky, tomhle to musím jako říct. To je vlastně hodně o tom, jaký je současný stav půdy, jaký jsou vlastně řešení. Já to nechci, já tím nechci listovat. Půda barevných obrázků, vztahy v půdě, jo, to jsou zrovna ty nejsložitější, teda mikrobiální, eroze. Jo, jako, jo, a jasně vidí, že něco prostě se s tou půdou bude muset dít. S rybníkama teďka se mm-hmm. ukazuje prostě ta závažná prostě věc. Málo kyslíku, protože je mm-hmm. teplo a velký mm-hmm. množství zas chcípají ryby. Na tohle to dělalo, já už nevím, asi 15 lidí, většinou významní lesníci. A vždycky je tam taky, jaká bude budoucnost prostě český mm-hmm. a moravský mm-hmm. lesa. A nebude jednotná, jo, bude, jo všude a bude a jiná. A jako. S požárem ve Hřensku to je téma, které je teď vysoce jako široce sdílené a vyjadřuje se k němu kde kdo, že jo, to je téma široký. My tam píšeme, že těch požárů bude víc, no jo. Ono je to jednoduchý, protože když je vyšší teplota, takhle lineárně zrůstá množství požárů. A co se s tím málo dá dělat? Mít protipožární nádrže, mít průchozí cesty, uh-huh. jo, nebo když máš smrkový nebo borový lesy, teda aby nebyly velký, aby byly oddělený nehořlavýma pásama. Jo. V Národním parku je to jinak pochopitelně, ten je jako bezzásahový. Jo. Jo, takže nějaké řešení, které trochu fungují, ale ne vždycky fungují, prostě a jsou. Ten je v tuto chvíli na pořadu dne. Ano. Já mám appendix k tomu našemu dnešnímu povídání, o který tě poprosím. Recept Václava Cílka na to, jak se nezbláznit. Ty jsi to na začátku trošku zmínil, tak pojďme tady odeženu bosu, aby mě jak je v Saturninovi, no. Aby mě nekousla. Milouši, vosy nekoušou. Mě kousla. Appendix. Recept Václava Cílka, jak se nezbláznit. Já si myslím, že především je... Díky, že jste poslouchali až do konce. Věřím, že vás to zaujalo podobně jako mne. Když mi napíšete do komentářů, jak se sami bráníte tomu, abyste se nezbláznili, budu rád. A pokud si chcete poslechnout, jaký recept má Václav Cílek, pojďte na můj Patreon anebo na www.herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně a buďte alespoň duševně zdraví. Ahoj. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.